Víru nad Litoměřicemi 6-0 bude hodnotit i obránce Jan Strejček. Honzo, už to asi bylo hodně důležité získat 3 body, protože, jak se říká, dobrý tým neprohraje 3x po sobě za 0. To je pravda. My jsme měli vlastně ty 2 porážky a potřebovali jsme se zvednout, potřebovali jsme vejít tým, potřebovali jsme zlepšit hru jak do útoku, tak do obrany. Golman skvěle podržel a pak nám to přineslo ovoce. Možná nám to i dneska trošku napadalo, na rozdíl od těch předchozích zápasů, protože za poslední 2 zápasy jsme dali jenom 3 góly a najednou 6branková kanonáda. Tak přišlo nám, že jsme třeba málo stříleli, tak jsme si říkali, že budeme víc házet puky na bránu, budeme tam dávat screeny a vyplatilo se to. Jeden gól si znamenal i ty a byl to hodně důležitý gól, pokud se nemýlím, tak na 3-0 na začátku 2. třetiny, takže bomba k tyči, klasika. No, to nebyla bomba, to byl takový větrák, ale golman neviděl, zaplachtilo to tam a gól a počítá se. No. Já jsem si tě vybral i na ohlasy zlem k tomu, že jsi hrál za Litoměřice poslední 2 sezony, takže bylo nějaké hecování nebo vypsaná nějaká speciální prémie za porážku? A prémie nebyla, ale hecování samozřejmě bylo, tak vždycky se ten hráč chce ukázat proti tomu druhému týmu nebo něco, takže jakoby, ale přišlo mi, že jsem do toho zápasu dal všechno jako do každého. Když se podíváme na sociální sítě, tak nebudeme nyní zmiňovat Honzu v kuchyni, ale pozorný fanoušek si všimne, že ty trávíš hodně času třeba i s Vlastimilem Milčíkem, tvým barťákem z obrany, tak rozumíte si i mimo let? Jo, jak rozumíme si, tak bydlíme ve stejném baráku, takže vlastně chodíme spolu na tréninky, chodíme z tréninku, jak je teď vlastně ta korona krize, takže není jako co trávit, takže občas zajdeme třeba také na kafe, aspoň do toho výdejního okýnka, nebo nevím, pustíme si film a je to něco jiného. No. Je oblíbený film Honzy Strejčka, protože vy záži vypadáte každý úplně jinak, ty jako takový balič žen a vlastně bočí jako bojovník kalcký, tak... Já už ne, já mám přítelkyni, takže... Ale my se vždycky shodneme, my tam musíme nějaký seriál, vždycky nějakou kriminálku nebo něco takového, takže se vždycky shodneme. Doufám, že se ti tohle otázku neudělal zle, díky moc. Ne, určitě ne. A teď ta zákeřná po tom tvým gólu se ozvalo ze střídačky hostů, ty vole, moc se neraduji. Tak. To jsem neslyšel, ale tak symbolicky jsem se jakoby zaradoval, přece jenom jsem tam strávil 3 roky nebo tak, takže jsem jakoby ve svém těle jsem vlastně měl tu radost toho gólu, protože vlastně nás zastupuji jako na jihlavu, ale tak nebylo to, abych se tady radoval, jak Bůh ví co. Nedobírali si kluci potom během zápasu, co jsi nám to udělal? Že... Ne. Určitě ne. Nebo jsem to spíš jako nevnímal. Ve středu Třebíč, je to tak? Tak to bude zápas o 4, protože Třebíč je za váma o pár bodíků, tak čekáš velkou řežbu? Třebíč má formu? No, bude to těžký zápas, no. Ono teď v té poslední části té sezóny tam nebude žádný lehký jakoby soupeř a bude to všecko boj, aby každý byl v té 4, takže určitě to bude těžký soupeř a zápas samozřejmě. Díky moc, ať nám to vyjde do té 4. Děkuju. Taky díky.